Naše letadlo je připraveno ke startu. Ještě jednou se prosím ujistěte, že jste pevně připoutáni a vypněte všechny elektronické přístroje. Děkujeme vám a přejeme příjemný a ničím nerušený let. Dámy a pánové, vítáme vás v Brně. Je 11 hodin a 15 minut místního času, teplota na letišti 17 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím připoutáni na svých místech, dokud letadlo zcela nezastaví a nezhasne světelný transparent. Připoutejte se. Nyní nám dovolte rozloučit se s cestujícími, kteří zde svou cestu končí. Celá posádka kapitána Hajka se s vámi loučí a přeje vám šťastný návrat do vašich domovů. Děkujeme, že jste si pro dnešní let vybrali leteckou společnost Travel Service a budeme se opět těšit někdy na shledanou na palubách našich letadel. Děkujeme a přejeme vám hezký den.